Včko nám opět spadlo, ale bohužel už to opravit nemůžou. Úspěšný start. Koš ve vodě 4.84, ale Bčkařka se trošku spozdila na základně. Voda 9.85, voda v rozdělovači 13.24. Proud až kousek od čáry a problém na levém proudu. Stále nemáme sraženého časomíra, běží, pořád běží. Levá proudařka je trošku dál od čáry. Časomíra pořád běží. Až teď máme